To je takové milé, no. Ale že bych toho nějak využil, vyloženě. Zatím ne. Okay. Ale je pravda, kluci, a to je docela zajímavé. No. To možná znáš taky třeba někdy. Nebo možná i ty, nevím. Že se ti jako, že ti chodí takové nabídky nemravné. Neznáte to? Kuba to nezná. Mně už to nechodí. Ale chodilo. Kuby posílají Pokémony. No, jako já líp vypadal před ještě Instagramem, takže nechodili. Mně se líbíš teď nejvíc. Já děkuju. Já jsem takový mazlivý. Fakt, To je chlupatý medvídek, my máme rádi. Takže mi chodí takové někdy zajímavé nemravné nabídky. Jaký třeba? Třeba adresa jakoby přímo do bytu. Jakože holky hlavně, nebo i kluci? No holky. Maminky. No, Jako ti uvaří večer. Takový slaný karamel prostě, no. Jakože mi chodí nabídky. Jako slaný karamel, chápu? A tak víš, co se říká, kdo nikdy neskusil slaný karamel, tak není pravý chlap. Tak právě. Proto jsem rád, že jich mamka udělala 12, vole. Takže mi chodí někdy zvany jako fotky takových paní divných. Počkej, Paní? No, někdy jo, ty vole. Paní? A nevíš, co s tím máš dělat. Je to prostě kategorie moje babičky třeba. Jako, Kecáš. Ne. Nekecám, kluci, jako zažil jsem fakt i tohle už. Že někdo jakoby vyfotil, nějaká paní mi na Instagram poslala prostě fotku vagíny, jenomže tam neměla obličej nic, to bylo prostě ve vaně a takhle byla fotka vagíny. A teď, já nevím, kolikrát jste viděli vagínu třeba mrtvého člověka. Ale to vypadá, jak kdyby si nechal laníže prostě 14 dní na balkoně, pičo ve 40 a zalil ho kefírem. To bylo něco neuvěřitelného. No prdele. Já jsem povedal, co se děje, to proč si malé dítě rozbilo hlavu a vytekl mu mozek, vole. Já jsem se na to díval tam. Tak jsem poslal hned adresu na Fifejdy té nemocnice v Ostravě, ty vole. Říkám, asi si tam zajďte, no. Tak to jsem zažil.